Vyčistíš ten sníh rozpojď, dej bacha, čeho. Víc se tam vyskovat. No teď to tam naser. Teď nebude špinavé, vidíš? Kočivka zleva jenom tyč. Snad ne. Wow, čepku vypadeš. Jo, na co? Chci vydržet. Ne, dělám si prst. Máš to tam kurva? Je, že by? Určitě, moc vidět, asi tak ne. Jo. Jsme rozdělali, můžeš zadriftovat, ale... Jaká dobrá. No, ještě taková výška, jako mám taky rovně přes pole, že? Tady ta Morava, vole. Tady ta Morava. A? Tady si na pěčky. Tady zpátky se ještě neviděli. Ty vole, jaký vykácený tu. Všimla, nož tam něco tady Stavilo, ne? Ne. Kvůli tém. drátám. Oh. Teď to tam horký a jeď! Vidíš, to jde samo, vole, ty hranici. Myslím, že mám 4 kopita nepořádku. Jo, nemám ani zatáhne, máš otevřít. Ten se dívá jak více bato všude. No, O kurva. jsi vlevo, ale jeď! Pěkně. Dobře, vole. Tady může jezdit tata? Ty piče. To opne. To dělám. Jo, že se už kouří skol, piča. už vaříme, nebo něco, vole. Tomu málo si tu, aby se pářilo skál. Jo, víc ještě. Tam se chyť přesně. Kolem Glacka. Nějaké Glacek pod kolo není vůbec nic špatný. By si jich mohli pár nabrat, kdyby tam bylo. To ještě není moc dobrý. Teďka jsem to úplně viděl, jak to na to začalo lítat. No už to rozjede, už nejde. Troječka v klídečku, už jak. V klídečku. Taky pobere, ne? A zase budou divory. Ty piče. Asi by nebylo lepší popolu. No, to by nevládlo. Patrno. Že tam by nějaké šutrák nastražené, víš co? No a zase sračky. A je hodně klacku, to je v pohodě. Já to chci, tady video zvenku. Slyšel tohle. Vysadni z okýnka. Ne, musí být před náma. Jít? No jasný. Prostě jiné, ne? 20. Dobro, zmazáky. Bude utíkat. Tak přijedem tady ten... Tam ne. Co no? Že to byl špatný. Jo, jo. Zastavíme u toho, půjdeme se tam podívat, kdyby se chtělo psát. Co ty na to? Jo, no
to, hejru. Milimetry. Tak mi řekni, že Na tady nic jezdíš jiného s na ten vlacek Dolmáčem. ses nedíval, že? Co? Říkám, na nic jiného na ten vlacek ses nedíval, že? Ne. Když nám je, no. Hovno. No to je... Co to s tím lopírkem, píči? Tady je to! Najď tam aspoň, čumákem. Nahoře zastav. Zastavil jsem. Dobrý je to, nabrzdi to, dojeď to.